Čau lidi, tady Zajda. V dnešním videu tady otevřeme možná, nebo já nevím teďka, Legendary Star Drop, já teďka nevím, ale asi jo. Ano, Legendary Star Drop. Ale já bych si dal ještě jednu hru tady s Barlem. Jsem zvědavý, jestli ji vyhrajeme Duo Showdown. Vím, že jsem teďka vynačil to klubu, ale jmenuje se ten klub Sovet /SK. Ano, můžu tam i Slováci, když mám nějaký jako teď mě sledují, tak můžu Slováci. A já bych to nezapomněl, si začít, dáme jednu. Když budu na tom třetím až prvním místě, tak už si dám ještě jednu hru. Maximálně 2 hry ode mě očekávejte a pokud na Legendary Star Drop. Já chci, aby mě hlavně nespadlo z toho to 1000 coinů, protože můj kámoš opět dělal Legendary Star Drop a padl mu, víte co, nejhorších 1000 coinů. Teďka se budu lidi soustředit, takže dochal tam Elbit, zabil mě, zdrhej Miko, Mika mám taky. No už na 7, akorát já budu nulový. Pojďte na 4kový Elka. A 4kový Miko, ok, tak to byl prčit. A já jsem nulový. Jsem si bát. Dachám to. Mandy. Já budu dola, no. Aquilo real eu sempre tudo aqui. Oh, MD. Mas não tem o que comer. Isso é morto. Bom, isso é morto. Ok, no. Bacha Mandy. Ten pot na to hodně debíkovej, to se 16 kámo. Dali. Yes. První. Máme ho tam. Lidi, já abych vás už napínal. Ok, epic. Koukej. Bych vás asi prostě, víte co? To je nějaký Legendary Star Drop. Když si tady vyberu něco 12 000 coinů za 300 dnů, to je docela dobrý. 5 kreditů, yes. Mně se nejvíc líbí vždycky, jak tam máte jackpoty. 200 kreditů. Mohli by udělat super cel, aby se, když něco otevíráte, tak aby se vám to nelagovalo. Jo, Legendary Star Drop je tady. OK. Pojď. Pojď, brawler. Skin, já nevím. Ne, pandanita. Ne, kola, aha. Kož ten skin, jak vypadá. Kde? Nito. Ten bude mít dole. Tady. Kaš. Lidi, jako víte, že tady jsou 2 kola. Nita. To je divné. Ne, to je v šoku jeden, aha, já jsem blbej.
Jo, tohle byl proti záchraně těch koal, to vím. Padlo, yes. Lidi, tohle bylo strašně krátký video. Tak, čau.